Gymnázium v Moravské Krumlově. Rád vám něco řekneme o projektu International Village, které jsme byli u vás na Slovensku. A máme tady připravené dvě prezentace, jednu z fotek z toho projektu, bude tam pár informací. A potom tam máme ještě jednu, kde máme vyhodnocení grafu, vyhodnocení dotazníku, na které jste odpovídali. Lektoři. No a po večeři byli vždy
večerní aktivity, což bylo třeba... Tady jsme měli prezentaci vždy o naší zemi, tady bylo Taste My Country, kdy každá země přivezla určité jídlo. My jsme měli chlebíčky, olomoucký tvarušky, ale největší úspěch měla Pechirovka. Ano. A byla tady slovenská škola? Ne? Jo, slovenská škola přímo ze Staré Lubovny a ti měli horálky, sýry a takový to pití. Před odjezdem na Slovensku
Slovensko jsme si mysleli, že na rozhodnutí angličtinu používat přes 60%. A po příjezdu jsme názor změnili. Zase to záleželo na tom, koho jste měli na pokoji. Když jste měli Polku nebo Poláka, tak to bylo jasné, že třeba i něco česko-polsky. Když jste měli Litevce, tak ten, kdo se učil rusky, tak mohl s nimi mluvit i rusky. Takže to nebyla jenom angličtina. A taky byli lidi, kteří si z pokoje utíkali a skoro se s těma nezetkali. To byl problém. A pořád se to pohybuje v tom ano, spíše ano, takže jakoby, dá se říct, že se to příliš nezměnilo. A i to bylo tak vlastně, co pozorujeme, že my jsme přicházeli na nic nespěchali, nic se
jsme a tam zrovna tam je potom energie, že by mohli rozdávat. Lítali po autobuse, řidič byl vytočený do běla. Ale oni prostě řekli, jsou takový, prostě jiný národ, jiná kultura, jiné chování. A to je bez vás, že tam se to poznali, zase jako zase takový rizér, že oni říkají, je bez toho poznat, jak se kdo chová, co si může dovolit, jak již tak mají učitelů, vzájemně a tak dále. Když jsme odjížděli, tak jsme si tedy nemysleli, že začneme tady legrace, protože jsme si mysleli, že přes 50% z nás si toto myslelo, tu návrh už to stouplo asi o 10%, poměrně hodně, ale objevil jsem zde také pořád jeden skeptický účastník, který si teda asi to legrace nezažil. Potom jsme tam musíme poskolat svoji skupinu
vzdělaný od nich, takže už než jsme tam jeli, tak jsme věděli, které děcka tam budou. Oni se tam představili, ale potom to s tím budeme na pokoji, jsme se dozvěděli až tam, když jsme byli na recepci, takže my jsme jenom tak mohli vědět, prostě 140 lidí tam pojede, věděli jsme, znali jsme jejich obličeje, ale s kým budeme na tom pokoji, jsme se dozvěděli až tam, takže to bylo takový napínavý, s kým na recepci. Trošku pomoct tam nějaké věci, ale jestli to dalo, že? Dalo se. Dalo se, ale bylo to týden ze školy. No, to je hlavní, že? Jsem... No a protože jsme to nepojeli jenom jako týden jako na Slovensku, ale zapojili jsme se do toho jako projekt, čím jsme i s vámi navázali tu spolupráci. Benefitem samozřejmě bylo, že jsme získali na to dotace a že vždycky to měli jako jediná skupina z těch zemí zdarma. Jinak by nás to vyšlo asi 7-8 tisíc. To je 300 euro? 300 euro to je? Kolik to je euro? Takže jsme to pojali jako tento projekt, že jsme tady očekávání a tak dále. Tak to nám umožnilo, že oni to mají. Což bylo fajn. Získali jsme podporu v rámci podpory a zotového vzdělávání tady od našeho. Proto tady taky jste, proto se toho zúčastníte. Dívali jste se třeba na stránky internetu, aby toho projektu zkoušeli, jste to hledat s nějakým angličtí nášmi. Takže jenom s jedním člověkem. Nebo tady z vás? Tak přibližně jenom s jedním vás tady je, jestli vás teď aspoň pět. Vás? Taky vás bylo by pět a to bylo na té skupiny lidi a také rozumím, že si někdo má hezky. No nevadí, každopádně jste se teď rozvěděli, co si to existuje právě u vás, protože úplně náhodně bylo zvoleno Slovensko jako cílová destinace všichni podstatní okolní zemí. Asi protože organizátorem je pan Roman Pacovský z Polska, který to má teda k vám blízko, proto asi zvolil Slovensko jako cílová destinace. No. Ostatní tam to měli vlastně autobus, to jeli nebo letěli třeba z Itálie, někdo se zaslouží k tomu cestu. A mimochodem, když to docela draho, když letěli až tam. Když to pro vás, to je vlastně blízko, to tam kousíček, takže by vás to bylo mimo obec, jsou tam asi přijezdovky u toho nějaký a opravdu to je ten hotel zasazený k přírodě. Jedna věc, na kterou se stěžovali zahraniční studenti, bylo jídlo. Samozřejmě, že vám vařili vaše jídla slovenský, že? Ale to je tak, například mi je to chutnalo. Nám ne. Lidi, kteří mladí lidi jsou strašně vyvíraví. Nevím jak vy, ale že jsou strašně vyvíraví. Já vím, to se vyvíraví.
lepší tady to ty zahraniční, jak ty nevím. To už je taková otázka, a jak je ochoten, ochoten si si koupit. Když se ještě jedu někam jinam, tak si ochoten to tam platí. No, to by muselo jít teda hodně. Když jsou chvíli čítání a jsme sami. Oni totiž byli taky digitálové. Když jsme teda pozvali zbor, tak nám něco naskytali.
latinské. A rádi bychom vám zaspívali, protože, jak asi sami víte, tak Češi rádi zpívají. Takže rádi bychom Zastěčí, začí se posílat.
to nechce. Vy máte volno? Určitě. Yeah.
přichází na žádný tady. Ta německá písnička. Jmenuje se Zweiglinerbuchem. A vy budete požádat... Co to znamená? Záběr na prsa. Thank you.
Já se tleskal o něj.